Dobrý den. Dnes se k nám dostal soundbar Sonos Ray, plný zajímavých funkcí a na svou velikost i velmi slušného zvuku. Pojďme se na ně podívat. V hezké krabici najdete krom samotného soundbaru také napájecí kabel, návod a asi 1 metr dlouhý optický kabel pro propojení s televizí. Zkontrolujte si tedy, zda vaše televize disponuje tímto výstupem, protože HDMI výstup tady nenajdete. Přístroj se drží minimalistického a velmi vkusného designu. Je zhotoven z kvalitních materiálů a celkově působí prémiovým dojmem. Vepředu je pouze logo firmy Sonos a 4 malé diody, které signalizují například změnu hlasitosti. Na horní straně se nachází celkem 3 dotyková tlačítka, pomocí kterých můžete měnit hlasitost, pozastavovat přehrávání a také přepínat mezi skladbami. Ostatní funkce tlačítek vám prozradí mobilní aplikace. Tu nainstalujete zdarma z App Store nebo Google Play. Aplikace slouží pro ovládání veškerých funkcí soundbaru. Můžete kontrolovat hlasitost, měnit zvukové profily nebo nastavovat equalizer. Ovladač pro soundbar tedy v balení nehledejte. Soundbar však můžete ovládat také ovladačem od vaší televize. Sonos Ray je schopný se povely od vašeho ovladače naučit a vy tak používáte jediný ovladač pro televizi i soundbar. Prvotní instalace je velmi jednoduchá. Televizí soundbar propojíte jednoduše přiloženým optickým kabelem a pokud nechcete při každé změně hlasitosti vytahovat telefon, ještě spárujte váš existující televizní ovladač. Přístroj je takto připravený plnit účel externího reproduktoru vaší televize. Zkvalitňovat a prohlubovat zvukový zážitek a celkově vás více vtáhnout do děje filmů nebo her z herních konzolí. Tohle vše se mu velmi dobře daří. Moderní televizory jsou totiž sami o sobě velmi tenké, což je sice výhodou v elegantnosti designu, avšak na úkor kvality zvuku. Soundbar, který má větší objem, tak supluje tuto funkci. Zlepšením zvuku vaší televize však Sonos Ray v žádném případě nekončí. Pro plné využití potenciálu soundbaru je ho potřeba v aplikaci Sonos napojit na domácí Wi-Fi. Přístroj pak získává funkci bezdrátového přehrávače muziky, protože v sobě skrývá moduly Apple AirPlay 2 a Chromecast od Androidu. Vám tak stačí pouze vybrat hudbu, třeba na Spotify, a pomocí jednoho z těchto systémů poslat hudbu na soundbar a užít si nerušeného poslechu. Oba tyto systémy fungují na Sonosu perfektně. Další zajímavostí, co aplikace nabízí, je třeba funkce TruePlay pro iPhone, která ze soundbaru vydává sérii tónů a pomocí telefonu změří zvuk z místa diváka a poté i z různých částí pokoje. Vše vyhodnotí a sama automaticky nastaví ideální zvukové parametry vašeho přístroje. Dalšími funkcemi jsou třeba noční mod, který vyrovnává hlasitost mezi klidnými dialogy a hlasitými výbuchy či intenzivní hudbou ve filmech a minimalizuje tak možnost, že někoho v noci budete rušit. Režim zlepšení dialogů zase čistí zvuk rozhovoru od okolního šumu. Vyladěné basy pak zajišťuje funkce Bass Reflex. Basy a výšky můžete, i když omezeně, nastavit pomocí equalizéru, ale automatické nastavení se ukázalo jako naprosto dostačující. Sonos Ray zvuk vaší televize jednoznačně zlepší, ale nehledejte zde mocné basy, na které by přístroj potřeboval subwoofer. Nečekejte ani prostorový zvuk, protože soundbar vysílá zvuk jen přímo před sebe. Pokud po těchto vlastnostech přece jenom toužíte, vězte, že je to reálné. Výrobky Sonos totiž patří do jednoho velkého ekosystému, ve kterém spolu bezvadně komunikují. Začnete tedy třeba koupí soundbaru, časem přikoupíte boční bedinky pro stereozvuk, subwoofer pro pořádné basy a poslední dvojice reproduktorů umístěných za posluchačem dotvoří efekt domácího kina. Svojím zpracováním a designem Sonos Ray potěší většinu uživatelů a na svou kompaktní velikost zajišťuje velmi dobré zlepšení zvuku vašeho televizoru. Obstojně také zastane funkci bezdrátového reproduktoru. Největší výhodou je však možnost začlenit jej do skupiny ostatních reproduktorů Sonos a vytvořit tak plnohodnotný prostorový zvuk. Těším se na vás u další recenze.